Ahoj, jmenuji se Lenka Pejchlová, je mi 18 let a bydlím v Trutnově. Chci žít proto, čemu věřím a dělat to, co mě baví. Svět je plný krásných věcí a je jenom na nás, jak se k tomu postavíme. Ve svém volném čase se zaměřuji na umění, focení a modeling, protože do těchto věcí vkládám lásku a vždy kousek sebe. Dělejme to, co milujeme a dělejme to na 100%.